Já bych vás chtěla moc přivítat na dnešním webináři, který je zaměřený na oblast nebo na téma z nové informatiky, a to konkrétně informační systémy. Budu se snažit, aby to, co tady se mnou budete dělat, bylo více praktické trošku, ale přesto budeme muset začít takovou trošku, jako nechci říct teorií, ale něčím, co se hodně týká právě toho tématu informační systémy. Já vás tímto webinářem provedu. Ještě jednou, mé jméno je Petra Vaňková. Já jsem vyučující na základní škole v Praze a zároveň také působím na katedře informačních technologií na pedagogické fakultě. S praxí mám tedy zkušenosti osobní a chtěla bych vám předat jak takové ty obecnější informace, tak informace z praxe. Tak, aby to pro vás bylo vyvážené, abyste každý si našli nějaké informace důležité pro vás z tohoto webináře. Celkově tento webinář by měl trvat hodinku, přičemž předpokládám, že to mé povídání, doufám, že na konci i trošku aktivní práce bude na mě a na vás zároveň, a potom přibližně 15 minut bychom mohli nebo měli věnovat diskuzi, popřípadě vašim dotazům, přáním. Tématem tedy jsou informační systémy. Jak začít nejlépe než tím samotným obsahem, co nás bude čekat? Já jsem si řekla, že by bylo zajímavé se na informační systémy v nové informatice podívat hlavně, se zaměřím na ty informační systémy, že tento webinář se nezaměřuje na data a práce s tabulkami, i když uvidíte a práce s daty v tabulkách a s nimi, nebo s big daty, i když v závěru mého webináře uvidíte i nějaké možnosti a nápady pro práci v tomto tématu s nimi. Ale více bych se chtěla zaměřit na informační systémy jakožto téma, protože si myslím nejen, že je to zajímavé, ale i důležité, a to v tom ohledu, že v současnosti asi víte nebo tušíte, že ty informační systémy potom následně mají velký význam třeba pro práci s databázemi. A proto si myslím, že to je docela důležité a zajímavé téma jak na první stupeň, tak vlastně na druhý stupeň základní školy ještě předtím, než se žáci vyloženě pustí do práce s databázemi a třeba i s tím souvisejícími, řekněme, programovacími prostředími a jazyky. Následně bych chtěla jenom tak trošku připomenout materiály, které tady k tomuto tématu nebo oblasti jsou v současnosti k dispozici. A to, co si myslím, že by pro vás mohlo být zřejmě nejzajímavější a nejdůležitější, je možná to, na co nejvíce čekáte, tak jsou nějaké nápady z výuky nebo do výuky, které jsem třeba sama měla možnost vyzkoušet, anebo si o nich myslím, že jsou velmi zajímavé a inspirativní pro to, abyste je mohli vyzkoušet sami. Většina toho webináře je zaměřená spíše pro druhý stupeň základní školy, ale vzhledem k tomu, že nová informatika, když řeknu nová informatika, respektive informatika v nové revizi RVP pro základní školy, je situovaná jak na první, tak na druhý stupeň, tak se občas neubráním se trochu podívat i do prvního stupně, ale doufám, že to pro vás bude užitečné, abyste třeba jenom už věděli, na co se na tom druhém stupni navazuje. No a když jsem se tento webinář připravovala, tak jsem si říkala, že je docela dobré si vlastně tak trošku jakoby některé ty pojmy dobře usadit a dobře s nimi umět pracovat. A ve chvíli, kdy vlastně pracujete i s tím dokumentem, s tím rámcovým vzdělávacím programem a možná v tuto chvíli už třeba začínáte s novou informatikou v letošním roce, tak je docela důležité si uvědomit ty základní body, které v tomto tématu informační
systémy jsou významné a důležité. Za mě z těch pojmů nebo z těch stupňů, řekněme pojmů, termínů, které jsou za mě nejdůležitější v této oblasti, tak je rozhodně slovo systém nebo systémy, a potom z toho vycházející informační systémy. Za mě je totiž docela důležité, aby ty žáci pochopili, co to ten systém znamená, protože se neustále budou setkávat s různými pojmy, prvky systému a vztahy mezi nimi. A to nejenom v oblasti informačních technologií nebo digitálních technologií, ale obecně velmi často v matematice, přírodních vědách i humanitních vědách se s tímto problémem systému vlastně setkají. A hodně se předpokládá, že, nebo se předpokládalo, že ten pojem systém tak nějak jako intuitivně pochopí. To, co se stalo v současnosti, je vlastně to, že ten pojem systém nemusí pochopit zase až tak úplně intuitivně, ale že by ho měli pochopit v závislosti právě na možnostech, které se v tomto tématu informační systémy nachází. To znamená, že na prvním stupni se ve své podstatě mluví o systému a zároveň se mluví i o tom, že se různé problémy nebo ty problémy dají zaznamenávat do tabulek a tím se uspořádávají různým způsobem, teda v tuhle chvíli do tabulky data. Ta tabulka má určitou svou strukturu a ono to má i svůj význam v těch informačních systémech, protože databáze, když to hodně přežnu a omlouvám se teď za to zjednodušení, není nic jiného než velká tabulka, z které se potom vlastně čerpají data. No a na tom druhém stupni už přímo má svůj účel informační systém jakožto takový, a to i v tom ohledu, že se vlastně velmi často setkávají žáci s informačními systémy školy a obecně se začínají zapojovat do těch informačních systémů ve svém okolí. Co se týká prezentace, tak určitě k dispozici bude, doufám, po skončení, takže o ní nepřijdete. Tak, no a s tím souvisí tedy i další věc, která se tak navazuje potom následně na databáze, a to je práce s velkými daty, evidencemi dat, práce s daty, jejich uspořádání, pravidelnosti a záznamy, což je také velmi důležité vlastně pro následující databáze. Tady tento zdroj jsem čerpala přímo z Nové informatiky na portálu edu.cz, takže i v tomhle provedení ho vlastně uvidíte tam. Já bych chtěla ale říct, že pro konkrétně první stupeň, jak jsem se snažila naznačit, není nejdůležitější jenom ten systém, ale i samotná struktura, tak jak ten systém vypadá, jak se dá zaznamenat, a hlavně, jak se dají zaznamenat prvky a vztahy mezi těmi prvky. Protože jestli je to jenom prvek, který má jeden možný vztah, nebo prvek, který má N možných vztahů, tak už to možná cítíte i právě to, že je důležité právě, což je důležité právě pro databáze. Já se omlouvám, já jsem se zakoukala do chatu, ale s tebou, že už do chatu koukat nebudu, protože mě to trošku rušilo. No a na tom prvním stupni by se tady děti, žáci měli seznamovat s těmi systémy, které znají, jak fungují. Vychází to trošku i z informatického myšlení, protože vlastně rozkládají ten problém, řekněme, na menší problémy, na menší vlastnosti, jednoduchost, jednotlivosti v tom daném systému a sledují, jak fungují anebo jak spolu souvisí. No a tady už se právě velmi hodí nějaká práce s daty, a to konkrétně třeba vizualizace, která je velmi důležitá, ať už obrazově, myšlenkovou mapou, schématem, pojmovou mapou, ale i to hodnocení právě tady těch dat a hodnocení v tom systému, zda ten prvek je důležitý nebo méně důležitý, a jakou má hierarchii, hraje svou důležitou roli. No a z toho vlastně potom vychází i to, že my se tady s těmi žáky bychom se měli podívat na to, co to ten systém je. Já jsem se našla nebo vlastně vytvořila v závislosti na několika zdrojích takovou moji improvizovanou, řekněme, definici právě systému, kde je to nějaký
nějakým způsobem prezentovaný model nějaké části reality. No a v tom modelu jsou tedy ty prvky uspořádané v různých souvislostech. No a když to, nechci říct, doženeme do krajnosti, ale když to domyslíme, tak v tu chvíli je pro nás velmi důležité schéma, s kterým se velmi pracuje třeba následně potom, když se zakreslí algoritmy, nebo i přímo programovací jazyky, konkrétně třeba dětské programovací blokové jazyky. No a nebo i další jiné struktury, jako je třeba myšlenková mapa, pojmová mapa, jako jsou diagramy, mohli bychom zacházet dál. A i tady tohle téma se vlastně v té nové informatice zavádí a uvádí jako jeden z možných výstupů nebo nutných výstupů strukturace a práce tady s těmito daty, řekněme, v té organizované podobě. No a proto bychom se s těmi dětmi měli zamýšlet na tom, jaká je ta důležitost dat v systému. No a já bych to třeba chtěla připodobnit k tomu, že ty žáci nebo děti mají kolem sebe systémy, které dobře znají. Třeba vědí už na tom prvním stupni možná velmi dobře, lépe než my, že existují různé webové stránky a že i škola má webovou stránku. A jenom podívat se s nimi, jakým způsobem a jací lidé k těm webovým stránkám přistupují a co hledají, to je první z těch variant. A za druhé, kdo a jakým způsobem do těch webových stránek může přispívat. A to už zase závisí na tom, jaký typ webových stránek třeba škola má a kde teda ten, kdo může přispívat, jestli jsou tam třeba komentáře, jestli i sami ty žáci mohou přispívat. A to jsou potom už různé role z hlediska právě těch jednotlivých entit, které mohou přistupovat k tomu systému. Ono je samotný způsob probrat třeba s dětmi samotný způsob, jak funguje škola, kdo v té škole vlastně je, tak co, který člověk ve škole potřebuje. Od toho, že prostě žák potřebuje tušku a papíra, třeba mobilní telefon, až po to, že učitel potřebuje jiný nástroj. A kdo a jaké nástroje a kolik těch nástrojů potřebuje, už je zase, jsou zase vztahy z hlediska té struktury, respektive z toho systému. Co je tady velmi důležité, tak je i pochopení toho samotného čtení v tom systému, dívání se do té struktury. A tady bych chtěla říct, že na tom prvním stupni si nemyslím někde tak úplně, že to musí být nutně i s počítačem, mobilem a tak. A velmi se sem hodí naopak práce, které jsou bez počítače, takzvané unplugged activity. Ve kterém vlastně ty žáci si hrají s různými, řekněme, obrázky, objekty, pojmy a určují jejich strukturu a hierarchii. To je vlastně systém, i jak na sebe ty jednotlivé části působí. No a co se týká toho druhého stupně, tak i dost často se na prvním stupni třeba přímo přistupuje i k informačnímu systému školy, jaký mohou být, řekněme, bakaláři, škola online a co ještě všechno si můžete představit, tohle byly jenom příklady. A mělo by se už pracovat s tím, že v každém tom informačním systému ten člověk, který do něj přistupuje, má svoji roli. A že informační systém není ve své podstatě pro jednotlivce, ale je pro velkou skupinu lidí, kteří zatím mají schovaná data a s těmi daty mohou konkrétními způsoby pracovat. A každý dle své role, dle svých práv a toho, co vlastně v tom informačním systému mohou. To je také docela zajímavé nebo dobré se podívat i na to, že ono z toho vždycky se vším souvisí, i když se budeme pohybovat v informačních systémech, tak se třeba rozvoji digitální gramotnosti nevyhneme, stejně jako se nevyhneme informatickému myšlení. A je potřeba to vidět spojitě, nikoli v odděleně jako jednotlivé pojmy a koncepty. Takže je dobré se podívat i třeba na to, jakým způsobem a jaká rizika nese sebou to, když se člověk odhlásí, neodhlásí, anebo naopak, když někdo pod jeho jménem k tomu informačnímu systému přistoupí a jaká data tam třeba může získat, co by jim bylo nepříjemné nebo nevhodné třeba. No a právě z toho pochopení, jak fungují ty informační systémy, potom vyplývá i práce s těmi daty.
protože informační systémy nejsou o ničem jiném než o tom, že člověk pracuje s daty a musí umět nějakým způsobem třídit. To, co si myslím, že na tomhle tématu třídit a uspořádávat, to, co si myslím, že je na tomto tématu důležité, je vlastně hledání chyb a interpretace dat. Protože to, a jejich prezentace, protože to potom různé interpretace dat, stejných dat, mohou mít úplně rozdílné konsekvence, ať už třeba ve škole, nebo běžně i ve společnosti. A určitě byste našli spoustu příkladů, které tady tímto se zabývají. A s tím, že vlastně v těch databázích, nebo řekněme v těch tabulkách je obrovské množství dat, tak je nutné pamatovat i vlastně na to samotné zpracování takzvaných big data nebo dat, třídění a v jejich filtrování. No a kdybych se měla podívat ještě doopravdy na to, abychom třeba jako opravdu se ujednotili na tom, co třeba já konkrétně chápu za pod takzvaným informačním systémem, tak mně se líbí, řekněme, já nechci říct zase nějaká definice, ale něco takového jakoby zjednodušeně řečeno, že informační systém je hardware, software, lidé, data a procesy. Znamená to, že je to integrace více aplikací nebo vlastně více programů do jednoho celku. A to, co je strašně pro ně důležité, že většinou nejsou pro jednotlivce, ale jsou pro celou skupinu a každá ta skupina potřebuje jiná data a jinak k ním přistupovat. To znamená, že ty lidé řídí většinou na vzdálenou komunikaci práce s těmi daty, no a pracují na těch softwarech, ale pracují s tím vzdáleným přístupem většinou k nějakému serveru, který ani nemusí být ve škole. Prostě obecně k nějakému prostě existuje nějaké vzdálená komunikace. Je dobré si teda uvědomit, že to není na tom lokálním počítači dost často a že ten člověk pracuje s daty, která jsou úplně jinde. Když se na to podíváte z hlediska školy, tak je to asi nejlépe vidět na těch jednotlivých informačních systémech typu, a teďka to zase zjednodušuju, typu pro žáky nějaká elektronická žákovská knížka. Pro učitele to má úplně přesně ty stejné konsekvence, protože i s tou žákovskou knížkou stejně jako obecně s tím informačním systémem nějakým způsobem pracuje. Docela zajímavé tady v tomhle ohledu je i to podívat se, třeba ve chvíli, kdy byste rádi naučili žáky efektivně pracovat s tím informačním systémem, je podívat se na to z role toho žáka. Protože to může být podstatně odlišné, než třeba učitel, který vidí tu žákovskou knížku nebo ten informační systém ze své strany. Ale je dobré vědět opravdu dopředu, jaké možnosti ty žáci mají. Když to řeknu za sebe, tak třeba úplně jinak vypadá odesílání zpráv a informací ze žákovského profilu ve škole online, než třeba z běžného profilu učitele nebo administrátora. A to jsou takové drobnosti, které je třeba si uvědomit při práci s těmi systémy i my jako učitele, že prostě ty žáci, děti mají jiné prostředí nebo jiné možnosti než my. Dále třeba lze pracovat s dalšími možnostmi, které škola v tu chvíli má. Například využívání různých karet, na kterých se vlastně také nahrávají data. A to může být třeba čipování do jídelny, nebo třeba vstup do knihovny, nebo třeba kartička, kterou mají žáci do knihovny. A ono, když to vezmete do důsledku, tak i samotná práce v síti, kde je potřeba si uvědomit, že na tom počítači nepracuje. Sice pracuje jeden člověk v tu chvíli, ale počet přihlášených uživatelů do toho počítače může být zase odlišný. A nehledě na to, že ve chvíli, kdy pracujeme s různými dalšími cloudovými nástroji nebo e-learningovými možnostmi škole, tak také přistupujeme nejen k té vzdálené komunikaci, ale i prostředí Office 365 má svoji organizaci a strukturu, o které by třeba ty žáci mohli vědět nebo alespoň tušit, co v ní mohou a jakým způsobem k ní přistupovat při práci efektivně. Ono se to totiž hodně hodí, hlavně v téhle naší velmi složité době.
Tak, já se omlouvám, já jsem tady teďka přeskočila. Když se podíváte na to, jaké typy materiálů se v současnosti vyskytují, tak vám určitě jako první skočí na mysli už skončený projekt PRIM, ve kterém vzniklo více než 10 učebnic, které byly zaměřeny na rozvoj informatického myšlení a dvě z nich, jak pro první stupeň, tak pro druhý stupeň, byly zaměřeny i na informatiku jako takovou, základy informatiky a práce s daty. A právě tady v těchto dvou učebnicích najdete i takové drobné zmínky o informačních systémech a aktivity, které s tím souvisí. Ať už při té práci s daty, v té učebnici práce s daty pro práci s grafy, tak v těch základech informatiky pro první a pro druhý stupeň, tam jsou aktivity, sice na dvou, třech stránkách, ale docela pěkné aktivity, jak žákům vysvětlit informační systém, nebo jak žákům vysvětlit systém jako takový. Co bych docela ráda dala zmínila z hlediska dalších příkladů a práce s tabulkami a velkými daty, tak je rozhodně Český statistický úřad, kde najdete obrovské množství materiálu. A v tuto chvíli, nebo ne v tuto, ale jo, vlastně v tuto chvíli probíhá i Bobřík informatiky. A jak určitě víte, tak v Bobříku informatiky jsou zpětně v archívech možné dohledat i úkoly a předchozí ročníky. A tak, jak se mi povedlo to procházet, tak i tam jsem našla různé úlohy, které se týkají třeba konkrétně informačních systémů. Je to třeba jeden, dva příklady z toho ročníku, ale rozhodně je tam najdete a ty žáci se s nimi setkávají i tady v této soutěži, takže si myslím, že je to docela dobrá inspirace i pro učitele. Jeden z těch příkladů, řekněme množin, můžete vidět vpravo na obrázku. No a samozřejmě, že tady ta data, jak jsem je zmiňovala, prostě musíte umět vyfiltrovat, musíte umět zobrazit, musíte umět nějakým způsobem zestrukturovat. No a v případě, že si nevystačíte třeba na té základní škole už jenom se samotným Excelem, když to tak řeknu, nebo se samotným tabulkovým kalkulátorem, tak je dobré volit nějaký už konkrétní statistický nástroj. Pokud vaše škola má k dispozici Office 365 v nějaké konkrétní verzi, tak byste tam měli mít možnost pracovat i v té nastavbě s aplikací, která se jmenuje Power BI. Řekla bych, že je to jedna z takových těch jednodušších možností, jak pracovat a zobrazovat informace docela přehledně. Že to byla jenom taková zmínka o materiálech, já se o nich nechci moc rozpovídávat, protože ty materiály jsou k dispozici a i s tím, že budete mít tu prezentaci k dispozici, tak odkazy najdete. To, co si myslím, že by pro vás mohlo být zajímavé, je vlastně taková nějaká drobná inspirace, jak se podívat na tu výuku. V tom tématu informační systémy. Zároveň bych chtěla říct, že téma informační systémy není obrovským tématem, které by zabíralo třeba půl roku práce v nějaké třídě nebo v nějakém ročníku. Samotné informační systémy jsou spíše téma minoritní, ale o tom více je, nebo ten úvod do informačních systémů a informační systémy na druhém stupni, mnohem více je dán důraz právě na práci s daty v té strukturované podobě tabulky, když to tak řeknu, která má potom význam právě pro ty databáze. Ale zde už nějaké drobné příklady. Já jsem si jeden drobný příklad půjčila právě i z jedné z těch učebnic PRIMu, kde tam se vysvětluje, že ten žák na tom prvním stupni by měl umět hledat pravidelnosti v systému, když to takhle řeknu, jeho vlastnosti a vztahy jednotlivých prvků v systému. Asi bych to řekla takhle. A je to tam vysvětleno pro děti na příkladu včel nebo včelstva, kdy právě tady v tom roji včel jsou přesně rozdílné role a každý z těch účastníků toho roje, já teďka mě jiné slovo nenapadá, omlouvám se,
má přesně přidělené instrukce, práci, nějakým způsobem se vztahuje ať už ke královně nebo k ostatním účastníkům roje, to zní úplně strašně, ale prostě k tomu včelstvu. A tady je velký důraz na to, aby ty děti si uvědomily, jaké jsou vztahy mezi těmi pozorovatelnými včelami. To samé můžete vidět i na dalších příkladech. Já už jsem jeden zmiňovala třeba konkrétně té webové stránky. Pěkný příklad je i třeba takové obchodní centrum nebo obchod sám, když začneme od toho jednoduššího. Kdo všechno se musí vlastně podílet na tom, aby ten obchod mohl fungovat. To znamená, že tam to, co poslední vlastně vidí ty děti v tom obchodě, je ta paní prodavačka nebo paní asistentka, která jim pomáhá něco vybrat, ale ten obchod za sebou nese velké mnoho dalších lidí, kteří se o něj musí starat, když mluvíme jenom o obchod, ať už jde o zásobování a každý v tom má nějakou roli. Z hlediska mě jako spíše, řekněme, informatika ve škole, tak pro mě je to důležité se na to podívat vlastně i z té trošku techničtější stránky, ne to vysvětlování na včelách a zoologické zahradě, ale i na těch rolích, které vlastně i třeba na webových stránkách anebo v tom informačním systému jednotliví účastníci toho informačního systému mají. No a ten příklad s tou webovou stránkou se mi tak líbil, že jsem ho převedla i sem. Co bych chtěla ale upozornit, a platí to nejen pro první stupeň, ale i pro druhý stupeň, že je opravdu nutné umět v tom systému číst, umět ho zachytit, umět ho nějakým způsobem zaznamenat, ale umět v něm i hledat chyby. A to si myslím, že se občas trošku zapomíná, nebo přinejmenším já na to zapomínám, že třeba i s žákům předložím strukturu nebo prostě celý systém, který je plně funkční, ale oni třeba nevidí, že ten systém nemusí být plně funkční a že naopak se hledají vychytáky v tom systému, které by mohly být ještě lepší, tak zrovna asi ne. I když v obchodě a zoologické zahradě ne, ale jako ve velkých systémech tak úplně ne, tak jak funguje třeba, řekněme, systém živočichů, ale z hlediska té chyby je opravdu velmi důležitá, ta je potom velmi důležitá třeba při práci s databáze. Takže nejenom to předkládat struktury, které jsou funkční a které jsou plnohodnotné, ale naopak učit se hledat i ty chyby a učit se ty systémy doplňovat a napravovat. Co se týká, teďka už se přesunu teda k druhému stupni, tohle bylo spíš obecné pro první stupeň. Co se týká druhého stupně, tak když jsem si tu prezentaci připravovala, tak mě napadla jedna docela zajímavá věc, kterou my jsme v loňském roce a vlastně v letošním roce začali více řešit z hlediska struktury a z hlediska vlastně jakoby systému, a to je školní parlament. A na tom školním parlamentu se ukazuje, že je docela důležité, aby ty jednotliví žáci měli dobře rozdělené role, aby věděli, jaká mají práva, jaké mají činnosti. Já jsem tady obecně zhrnula pod tím pojmem kompetence, ale zase je to vlastně definování té konkrétní role. Jestli je to teda člen parlamentu, jestli je to předseda, který bude více komunikovat třeba s ředitelem, učiteli. Někde tam bývá ještě mezi předsedou a ředitelem jeden učitel, který komunikuje s tím ředitelem a učiteli a vysvětluje fungování toho samotného jakoby systému parlamentu nebo těch požadavků, které ten parlament má, a do toho už je potom ale nejenom jako učitel a ředitel, ale do něj hodně zapojena i třeba jídelna a práce. A tohle je vlastně už definice těch jednotlivých rolí, vlastností těch, řekla jsem vlastností, no dobře, tak vlastností těch jednotlivých rolí a to, jakým způsobem probíhá ta komunikace. Jakým způsobem probíhá ta komunikace v tom školním parlamentu, jakým probíhá třeba na bázi těch učitelů a ředitele. A právě tady ta logika té věci, že je to opravdu velmi důležité to promyslet,
je už v tom té samotné myšlence toho, že ten školní parlament funguje jako systém. A opravdu, tak jak čtu z chatu, je velmi důležité to logické myšlení a to, aby to jakoby pasovalo do toho, jak to má být. A jak je to funkční a efektivní. A to si myslím, že právě tady to téma informační systém opravdu může velmi přinést a může do toho dělat takový jako vhled. Proto jsem si říkala, že je docela zajímavé vidět i nějaký jiný informační, nebo něco, co bych mohla nazývat jako systémem, i třeba informačním z hlediska toho toku informací. Může tam být i hardware, i software, i lidi, i ty procesy těch informací. Takže se to dá částečně považovat i celkově jako informační systém. Že to, a vidíte, že to zaznamenání té struktury a ujasnění si toho je také velmi důležité. Já jsem tady volala velmi jednoduché naznačení vztahů a zase to vede k tomu, že já jsem tady teda naznačila úplně přesně, ale že třeba předseda může komunikovat jenom s ředitelem, takže je tam třeba jednosměrná nebo oboustranný vztah. Ale že třeba více lidí, kdyby všichni členové toho parlamentu komunikovali s tím ředitelem, tak chudák pan ředitel, jestli tady mám nějakého pana ředitele nebo je tady, tak mi dá určitě zapravdu, že kdyby za ním chodil každý člen, tak to bude velmi komplikované i z hlediska komunikace. Musí se také velmi dobře vymyslet komunikační systém, jak ty žáci budou komunikovat nejen s předsedou, ale i učiteli, aby byl funkční. A s tím souvisí i ten můj druhý příklad, který jsem si připravila. Myslím si, že tady na tento docela dobře napasuje. Ono ten informační systém ve své podstatě můžeme chápat jako nějakou jako strukturu, která je organizovaná, jsou v ní organizovaná data. To si určitě potom všem, co jsem za tu půl hodinu řekla, dokážete představit. A velmi dobře se to představuje právě na informačním systému školy. A to, jak kdo má jaká práva a jaké povinnosti. A abych teď chtěla, abyste se se mnou zkusili takovou jednu aktivitu, protože tady v tom hledání těch rolí a vztahů je velmi důležité si uvědomit všechny aktéry, stejně jak je to v tom informačním systému, a jejich hierarchii. A já mám pro vás připravenou takovou strukturu, řekněme pojmovou, myšlenkovou mapu, spíše ne pojmovou mapu. Každý z vás, nebo já pošlu do chatu právě tu myšlenkovou mapu, abyste se k ní mohli připojit, abyste ji viděli online společně se mnou. Není to nic jiného, než budete moct do ní zapisovat, i když tento nástroj neznáte nebo s tímto nástrojem nepracujete, tak se nebojte se k němu připojit. Mně se na něm líbí jedna taková docela podstatná věc, já se tady teďka přestílim, a to, že se nemusíte nikam vůbec hlásit, nemusíte kde mám ten správný soubor? Asi tady. Pardon. Jde? Doufám, že už vidíme společně stejně. Každý z vás může vlastně tu tabulku doplnit, nebo respektive tu myšlenkovou mapu doplňovat podle sebe. Můžete si doplnit, co je důležité vlastně pro tu školu. Já jsem tady naznačila, jaké jsou, řekněme, informační systémy, které jsou nutné pro komunikaci se školou a ve škole. A naznačila jsem tady pouze 4 důležité aktéry. A ve chvíli, kdy si začnete doplňovat tu samotnou mapu od prostředka, to znamená, že v té mojí prezentaci jste ještě viděli, že já jsem tam měla třeba ekonomku nebo ekonoma ve škole. Ten také má určité své výsady a své informační systémy. Můžeme také přistoupit k tomu, že rozhodně v současnosti, ať už se k tomu stavíme jakkoliv, je důležitá role asistenta. Ale také musí nějakým způsobem přistupovat k některým informačním systémům.
Dále si musíme uvědomit, že v té škole pracují další a další lidé, kteří jsou také na některých informačních systémech závislí, anebo jsou pro ně výhodné a efektivní v jejich práci. To můžete vidět třeba i na takové, nevím, jestli někdo z vás třeba ještě někde používá knihu, na to určitě úrazů, ale kam se zapisují třeba věci, které je potřeba opravit a tak, tak i to samo o sobě musí mít nějakou strukturu. I samotná kniha úrazů má ve své podstatě strukturu, když jsem na to omylem narazila, může se to brát jako takový malá, jako taková malá část informačního systému. Takže zkuste za sebe doplnit ještě další role, které chápete jako důležité ve škole. No a to jsou vlastně ty naše prvky systému z hlediska lidí. No a potom ve chvíli, kdy s tímto nebo v tomhle úkolu ten učitel pokračuje dál, tak řeší, jaké vztahy mají ty za prvé ty účastníci mezi sebou, ale za druhé, nebo jak spolu komunikují v těch systémech, ale za druhé i jaké systémy nutně potřebují. To znamená, když se pak následně podíváte na svoji doplněnou mapu, ona to úplně nebude myšlenková mapa, bude to taková řekněme, pelmel map a vztahu mezi nimi, ale to je přesně to, co tady potřebujeme. Potřebujeme například vědět, že nejvíce s informačním, že všichni pracují s informačním systémem školy. Že možná kromě rodičů všichni pracují nějakým způsobem s třeba s Office nebo Google Suite, které jsou ve škole. Že všichni přistupují k webovým stránkám a jakým způsobem. Přesně tak, chybí tam ještě admin. Já jsem říkala, že jsem nedoplňovala všechny role. Jsem říkala, že to je právě teď jakoby aktivita pro ty žáky, že oni mají vlastně, já to vám tam toho administrátora doplním, ale teďka zase bude, čeho je to administrátor. Na tom se možná neschodnem. školník, přesně tak. Mimochodem, vy nemůžete psát do té mé mapy, ale já jsem vám poslala odkaz, do kterého si sami budete moct vpisovat ty jednotlivé věci. Jo? Tak, všechno propojíme se vším správně, ale důležité budou ty jednotlivé vztahy. A tady tento nástroj právě umí vytvořit i jednotlivé vztahy. Ve chvíli, kdy tam bude úplně všechno, tak to bude strašně nepřehledné. Proto já pro tuto aktivitu doporučuji, aby ve chvíli, kdy s dětmi se vymyslí všichni účastníci, včetně uklizečky, která asi nebude přistupovat úplně ke škole online, ale bude mít třeba jiný systém, co je potřeba řešit, tak je vhodné tady tu aktivitu rozdělit podle právě těch jednotlivých rolí. A tam už se řeší právě role k těm jednotlivým systémům. No a dohromady vám to vlastně vytvoří celý systém té školy. A to je na tom krásné vidět, že ty žáci i na tom druhém stupni si uvědomí, kdo všechno stojí za tou školou, ale můžete to dělat úplně stejně s knihovnou, můžete to dělat úplně stejně s logickou zahradou nebo třeba s obecním úřadem, podle toho, co třeba té skupině bude bližší. No a co je třeba zajímavé, potom zjišťovat ta celková data, která vám z toho výjdou. Kolik třeba lidí přistupuje tímto způsobem k nějakému systému? Kolik vlastně lidí se točí kolem té školy? A to jsou všechno informace a data, řekněme, které jsou pro ty žáky a obecně účastníky informačního systému také velmi důležité. Já jsem tam paní uklizečku nenapsala, ale já vám ji tam určitě dopíšu.
No a potom se také musí myslet na to, kdo a jakým způsobem má vlastně ten informační systém vidět a kdo je takzvaně na pozadí, nebo kdo je vepředu a kdo je zodpovědný a tak dále. Tak, jak bylo tady poznamenáno přesně v chatu. Ale to já už bych nechala na vás. Tu mapu máte k dispozici a budete mít vždycky k dispozici pro sebe. Můžete si ji i stáhnout, myslím, jako obrázek a sdílet ji dále. Takže to pro vás bude zase třeba zajímavé, jako třeba aktivita právě pro ty žáky. No, a stejným způsobem, jo, jinak mimochodem potom, když teda ještě budu pokračovat dál v té své prezentace, tak jak jsem začala z hlediska tady této aktivity, tak já konkrétně, nebo jsem se ji snažila dovést až do toho výsledného, co jsem chtěla, a to, aby si ty žáci uvědomili, kde mám tu prezentace tady, aby si uvědomili, co je společného na těch rolích a co je rozdílného. A jestli se tam dají zjišťovat právě jedinečnosti třeba u toho administrátora, nebo třeba u rodiče, nebo třeba u pana ředitele, tak to zase potom už vede k přemýšlení, nebo vede k tomu, že přemýšlíme, jaký typ vztahu i třeba v databázích můžeme mít. Jestli je to jeden na jednoho, nebo jeden ku nějakému počtu, třeba i N ku N. A k jakému systému má jaký vztah. Tady tohle je všechno více o logice a o řešení problému, ale ve skutečnosti je to součástí toho, co chceme vidět, a je to součástí logiky informačního systému. A kde jinde by ty žáci měli pohlížet přímo do toho informačního systému nebo obecně do toho, jak věci fungují, než třeba právě v informatice. Já mám pro vás ještě jeden příklad, ale z hlediska času už vám ho nebudu posílat. A je to něco, co mě se třeba osvědčilo asi předloni, protože loni jsem asi na výletě moc nemohla. A to je, není to úplně informační systém, ale je to zase přemýšlení o systému. A ta otázka je úplně jednoduchá. Co si žáci myslí, že musí učitel všechno udělat pro to, aby zorganizoval výlet? Protože jste už určitě mnohokrát slyšeli, nebo aspoň já, od rodičů nebo dětí, že prostě zorganizovat výlet je easy a že jako neví, proč si častěji na ty výlety nejezdíte. No ale dobrat se k tomu, co všechno se musí udělat, a tady třeba sledovat časovou linku, jak dlouho to trvá, jenom třeba od dětí, jako získat různé papíry a tak. Je docela také zajímavý pohled zase jiným způsobem na ten systém. A to znamená, že to nevždycky musí být úplně témata, která jsou informatická, ale tady vidíte, že to může být téma, i která se týká běžné činnosti školy. A já si osobně myslím, že je velmi důležité provazovat mezi sebou předměty a obory a tak dále a nezůstávat jenom zavření vyloženě v nějakém oboru a tak. A to jsem se dostala filozoficky jinam. Protože už budeme muset za chviličku končit, tak já bych si dovolila ještě jeden, ještě takové dva vstupy, což si myslím, že by zase mohlo být inspirativní z hlediska naopak přechodu práce s velkými daty. A je fajn vědět, že ta data nemusí ty žáci jenom tvořit úplně sami. Že k ním můžete přistupovat i vy, a těch zdrojů máme více. Já jsem si tady vybrala dva zdroje. Jeden takový typický, který si myslím, že by vás i napadl, a to je Český statistický úřad, kde se vždycky najde nějaký typ dat, které žáky zajímá, ať už je to kolik a jakých lidí používá internet, nebo kolik domácností je připojeno k internetu. A nebo i třeba srovnání těch dat je velmi zajímavé. A tady na tom je velmi také zajímavé sledovat, že i když dáte žákům stejná data, tak z toho mohou udělat různé závěry. A to je přesně možná to, o čem bychom měli také přemýšlet. No a druhý z příkladů, který jsem si vybrala, tak je GIS, což je geografický, a tady mám chybu, tak za to se omlouvám, geografický informační systém,
který si myslím, že z hlediska práce s daty je velmi zajímavý, protože je to prostě počítačový systém, který umožňuje pracovat s daty, prostorovými daty, který umožňuje vytvářet zjednodušené modely. A já se třeba cením toho, že třeba v zeměpise se velmi používá. A co je důležité asi pro nás v současnosti, je ta, jako z hlediska informatiky, je ta digitalizace těch současných anebo nových dat, které jsou třeba snímány pomocí toho globálního družicového navigačního systému, anebo i z hlediska lokalizačních služeb GPS. Najdete k tomu i různé aplikace, onlineové nebo třeba i pro stažení, jako běžně program, se kterými se dá pracovat, ve kterém ta data vidíte. Já když jsem se na to připravovala, tak jsem přesně našla ArcGIS, který jsem teďka chtěla o něm mluvit, ale tady už to bylo napovězeno, takže třeba ArcGIS je taková zajímavá možnost, jak pracovat s těmi daty. A jsou to reálná data. A to si myslím, že ta důležitost těch reálných dat je opravdu jako velmi dobrá. I z hlediska výuky. Zůstávat prostě u toho, co je opravdu důležité a co opravdu žáci znají. Ale to je prostě už taková obecná pedagogická poučka, kterých si myslím, že máte ze školy a z práce dost a dost. No, tak. A já už jsem teda jednou mluvila tady o tomto nástroji, ale třeba pro to zpracování dat se mi celkem osvědčilo a nebo líbí nástroj, který se jmenuje Power BI. Už jenom z hlediska toho, že práce s ním je velmi jednoduchá, přestože se vlastně říká, že ta práce s ním by mohla být třeba více až pro střední školu, tak já osobně si myslím, že jednoduchou vizualizaci dat udělají i žáci na druhém stupni. A podle těch výstupů, které jsem třeba měla možnost vidět, tak je to opravdu možné. Jedinou překážkou, kterou by mohla být, tak je třeba jazyk, ale myslím si, že poté, co se žáci už dlouhodobě vzdělávají dlouhá léta od téměř třeba první třídy v angličtině, tak by to zase takový problém neměla být. Navíc ta vizualizace je udělána i vizuálně, když to takhle řeknu. Takže ta práce s tím je celkem jednoduchá. Tak, přesně, to je metoda CLIL. No a já už se blížím teda do úplného konce. Doufám, že jsem to zvládla nějak. No, 3 minutky mi snad odpustíte. To není zase tak velká katastrofa. To, co jsem chtěla, abyste si dneska odnesli z toho webináře, je, že informační systémy jsou důležitou součástí práce na základní škole, že by se neměly podceňovat, ale zároveň vzhledem k tomu, k té časové dotaci ani přeceňovat, ani podceňovat. A že naleznete za prvé příklady kolem sebe z různých systémů, ale že najdete i příklady už připravených materiálů. A já myslím, že každý učitel je velmi kreativní a dovede si ty materiály přizpůsobit pro sebe a najít tom to důležité, co mu z hlediska informačních systémů a práce s daty připadá důležité. Všechno to stojí na takzvaném informatickém myšlení. A prostě informatické myšlení není jenom o tom, jak naprogramovat nějakou hru, ale i o té práce s logikou a problémem a rozdělení problému. Tak, to je ze mě asi všechno a nyní určitě se přepnu zase zpátky do chatu a budu ráda odpovídat na vaše dotazy. Já jsem rozhodně se nesnažila dát návod, nebo snažila jsem se rozdělit vlastně podle toho RVP práci se systémem a informačním systémem a chtěla jsem naznačit aktivity, které by mohly vést k pochopení systému a informačního systému.
a rozhodně jsem se nekladla za cíl vysvětlovat informační systém třeba z pohledu politiky podnikové, protože to si myslím, že vlastně ani není jako na té bázi základní školy důležité. A co se týká, a nevím, ale jestli jsem úplně pochopila dotaz nebo komentář k tomuto, ale možná mi ho třeba více osvětlíte. Práce, já jsem taky velmi ráda, že vlastně práce grafická a schematická se více proniká i do toho nového RVP, že se třeba částečně, nechci říct, upouští, a já nejsem zastánce od upuštění, od toho, že by děti neměly umět číst a neměly číst s porozuměním. Naopak si myslím, že je to velmi důležité. Ale ta schémata někde naznačí mnohem víc než ten text a toho si právě také cení. Tak, co se týká, tady čtu databáze a místo, kde čerpat inspiraci. Já se omlouvám, ale v prostřední škole v tom nemám tak velký přehled. Každopádně vím, že v rámci projektu SIPO vznikala příručka, která se zaměřovala na práce s cloudovými technologiemi, a tam je vytvořený celý dlouhodobý příklad filmové databáze, která se mi velmi jako z toho pohledu dlouhodobé práce líbila. Ta příručka by měla být k dispozici koncem roku 2021, takže určitě ji nepropásněte, a tam je takový ve třech krocích představená relativně dlouhá práce s filmovou databází, což si myslím, že je celkem zajímavé, tak to by vás mohlo motivovat. Možná bude dobré, když si nějaké inspirace pro střední školu vyměníte společně. Tento seminář byl zaměřený na druhý stupeň základní školy a já jsem se nedívala na ty materiály pro střední školy, ale vím, že i z hlediska e-myšlení vznikla příručka, nebo metodická příručka, která se zaměřuje přímo na informatiku, a i zde najdete nápady pro práci s databázemi podle mého. Jestli doporučuji informační systémy pro projití modulu práce s daty? To je docela dobrá otázka. Já si myslím, že se to doplňuje. A to záleží na tom i trošku, jak vlastně budete mít postavený školní vzdělávací program. My jsme třeba v letošním roce zařadili informační systémy na začátek školy ještě před práci s daty, a to z toho důvodu, aby se žáci prakticky naučili pracovat s tím informačním systémem a pochopili jeho fungování. Ale myslím si, že to opačně není problém, a naopak při práci s daty asi lépe potom pochopí informační systémy a tu strukturaci dat, která už té práce s daty je. Takže ano. Dotaz, jestli si myslím, že informatické myšlení na to mají kapacity, jak žáci, tak učitelé. Myslím si, že určitě. To informatické myšlení, jak je pojímáno, alespoň na základní škole, je opravdu o řešení problému. Je o tom, že o tom rozdělení problému, od to hledání souvislosti v tom problému. A to si myslím, že jakoby každodenní práce. To, že je velmi důležité se v tuto chvíli na změnu práce v informatice připravit, tak to je určitě důležité. Ale myslím si, že učitelé i žáci na to mají kapacity. A že ta změna té informatiky je důležitá, protože za mě je to ve své podstatě, a teďka se omlouvám, že tak řeknu, odstoupení od výuky práce s aplikacemi k tomu, že ty žáci se budou snažit přemýšlet, logicky myslet, strukturovat ty informace a třeba se strukturovat i do nějakého programu nebo něco takového. Takže za mě si myslím, že určitě mají. No, na to tady, že změna, zatím je to chaos, pořádně nikdo neví, co a jak.
Na to bych vám mohla jenom odpovědět, že každá změna si sebou přináší trochu chaosu, a to více nebo méně. Já si myslím, že tady máme teďka možnost tu informatiku posunout, tu novou informatiku posunout někam dál a že na to máme v tuto chvíli dost prostoru a času, abychom se na to připravili, protože to, kdy se vlastně s tou novou informatikou na základních školách může začít, je třeba i 2 roky. To znamená, že si myslím, že ty učitelé budou mít dost prostoru, nebo alespoň málo prostoru na to se tomu věnovat a podívat se na to, jak třeba změnit své myšlení. Kde se to mají naučit učitelé obecně, je asi docela velký problém, ale já si myslím, že ať už systémová podpora, tady právě i v tomto projektu, tak systémová podpora, která se obecně připravila v rámci MPI, se snaží mezi ty učitelé dostat právě tady ty nové myšlenky, nebo víte co, já to řeknu úplně takhle, oni to ve své podstatě nejsou nové myšlenky, jsou to nové myšlenky o změně učení, řekněme pro nás. Ty možnosti, které máte, tak jsou rozhodně skryty třeba i právě v projektu SIPO. Je tam relativně hodně možností, jak se nakontaktovat s lidmi na krajských pracovištích, jak s nimi třeba individuálně tohle konzultovat, jak organizovat webináře, které jsou, nebo skupiny, které jsou proto důležité, aby bylo třeba nějaké téma pochopeno a aby s vámi ten člověk to probral. A jsou i možnosti pro konzultace v rámci projektu z hlediska tvorby školního vzdělávacího programu a tak. Co se týká práce s informačním systémem bakaláře, obecně asi nemám žádnou zábavnou formu. Když jsem to zkoušela, nebo obecně jako pro práci s informačním systémem, když jsem to zkoušela třeba u menších žáků, čtvrťáků, tak je docela zajímavé ten informační systém představit i tím, že těm žákům posíláte zprávy, co mají dělat, nebo co kde mají hledat prostřednictvím toho informačního systému. A už to, že oni hledají práci s tou informací, kterou jim prostřednictvím informačního systému najdete, tak alespoň v těch hodinách, které jsem vedla, tak to pro ně bylo jako takové motivační, že musí hledat něco v tom informačním systému. Že já bych obecně nemám ráda prezentace jako takové, to znamená, že prezentujete pouze, že tady je tahle ikonka, ona tam zítra nebude. Ale to, že se vlastně učí orientaci v tom systému, nikoli v práce s obecným systémem, třeba bakaláři, třeba přejdou na střední školu a bude to nějaký jiný systém. Takže jde o tu myšlenku a ne o to samotné klikání. Digitální kompetence mají přejít na ostatní učitele. Tohle je strašně komplikované téma. Já myslím, že jestli digitální kompetence mají přecházet na ostatní učitele. Chtělo by se mi říct ano i ne. Vysvětlím možná ten svůj pohled a prosím vás, je to pouze můj pohled a nikomu ho nechci jakoby vnucovat. V samotném novém RVP jsou určité digitální kompetence také obsaženy, ať už práce s daty, nebo třeba prostě další řešení problému a tak. To znamená, že ne všechny a ne úplně kompetence digitální by měly přicházet na ostatní učitele, ale na druhou stranu si myslím, že jsou témata digitální gramotnosti, která jsou mnohem výhodnější nebo lepší pro představení v jiných předmětech a jiným způsobem, než to dokáže udělat informatik. Budu třeba za sebe mluvit o netiketě nebo o tom, jak se správně má napsat e-mail. Teď se strašně omlouvám, ale já už jsem strašně dlouho třeba nepsala pohled. A přesto vím, že v učebnici, kterou jsem v tuto chvíli měla k dispozici češtiny, je jak napsat pohled. Myslím si, že docela důležité, aby ten žák uměl napsat i e-mail. A je to jenom jiný způsob prostředku, který používáte. To znamená, že já si někdy nemyslím, že přechází digitální kompetence, ale změna způsobu myšlení
tom našem 21. století. A rozdíl mezi napsáním pohledem a e-mailem je sice určitý a docela dost výrazný, ale na druhou stranu to je přesně ta změna toho myšlení. Jestli napsat e-mail nebo pohled. A to samé máte třeba i v matematice nebo ve fyzice, když přeci učitel fyziky chce zobrazit nějaký je, tak se mu k tomu velmi hodí tabulkový kalkulátor a graf. Jenom k tomu, když žáci mají vidět prostě, jak ta data vypadají, když se převedou. Takže nemyslím si, že digitální kompetence by měly přecházet, ale že digitální kompetence by se měly prolínat s těmi dalšími obory. Proto si myslím, že docela jako takový jako střední cesta je zavedení, že jako částečně dobré zavedení té digitální kompetence, klíčové digitální kompetence. Chybí systémová podpora učitelů. Pro učitele IT je to nakonec takový problém, není, ale co ostatní. Rozumím. Tady bych chtěla říct, že v rámci snah MPI v tuto chvíli vznikají i kurzy pro podporu rozvoje digitální gramotnosti a digitálních kompetencí učitelů. Podle těch zpráv, které mám, tak je v tuto chvíli plně připravený kurz pro matematiky, ale pracuje se i na ostatních kurzech. Takže musím říct, že tady na to, nebo na ostatních možnostech pro vzdělávání. Takže i tady na tohle se pamatuje a ta systémová podpora se připravuje, anebo v tuto chvíli už v některých oblastech je připravena. Kde se mají žáci naučit psát písmenka na klávesnici? Rozumím. Mně tak trošku taky chybí psaní všema 10, aby se dostalo do toho. Ale už se to tam nevejde, stejně jak mají všechny obory problém. S tím, že se to tam nevejde, tak se i tady tohle nevejde. Já osobně mám docela dobrou zkušenost s tím, že v rámci práce s daty, doufám, že to řeknu dobře teďka tu oblast, je jedna část zaměřená třeba i na práce s ASCII tabulkou. A to je jedna z možností, jak ukázat žákům pracovat, nebo jak ukázat žákům, jak se píšou prostě písmenka pomocí pravého altu, znaky a symboly pomocí levého altu a tak dále. Takže změny klávesnice tady taky můžete využít a tak. Takže to je přesně třeba jedno z témat, kde si myslím, že by se daly tady tyhle věci učit. Ono obecně, když pracujete potom v té oblasti digitální technologie, tak tam ty možnosti jsou také. Tak ještě děkuji za sdílení, že existují ty kurzy, MOOC kurzy, které byly připraveny a jsou na webové stránce Eduscope. Je předpoklad, že v ICT se má učit programovat a obsluha kancelářských aplikací v jiných předmětech. Já vám na tuto otázku jako úplně neodpovím a myslím si, že odpověď jakoby na ní úplně není asi jednoduchá. Za mě si myslím, že práci obecně se softwarem se dají vyučovat i v té části digitální technologie nebo v té oblasti digitální technologie. Ale samotné využití vidím opravdu v jiných předmětech. Já už jsem se to snažila naznačit. A to, jak je třeba v současnosti, a to není jakoby z mé hlavy, ale jak je představována klíčová digitální kompetence, tak je představována tak, že ne ve všech předmětech a ne každý den nebo ne každou hodinu tam ta kompetence musí jakoby proniknout. A je to přesně o té vyváženosti, aby se ten učitelský sbor domluvil, kde a jakým způsobem to chce k těm žákům předávat. To znamená, že tam vlastně podle mě nejde o to, možná jde spíše o to, že ty učitelé mají s tím trošku problém. A že ty učitelé by se mohly nebo měly stát trošku gramotnější a digitálně gramotnější a potom by jim ty technologie třeba přišly efektivnější při použití při některých aktivitách. Nese to sebou zase spoustu dalších problémů a to je třeba počet zařízení ve třídě, stabilní připojení a tak. A já myslím, že tohle všechno si i v současnosti MPI a MŠMT uvědomuje a proto připravuje třeba různé podpory, které by měly přijít. Takže
Já nechci být úplně skeptická a vím, že chaos je chaos a že se vám už dá zdá, že je to chaotické, ale na druhou stranu si myslím, že kdyby tento chaos nevznikl, tak se třeba nedočkáme toho, že se bude učit informatické myšlení a ten vlak těm dětem ujede, protože podle mě to informatické myšlení je velmi důležité. Já vím, že ta změna není jednoduchá, ještě jednou opakuju, ale zároveň si myslím, že kdyby ta změna nenastala a nenastala nyní, nebo nenastala obecně, tak by to bylo taky špatně. Takže podle mě je důležité si uvědomit ty dva póly, jestli prostě ta změna konečně třeba už nastala a je potřeba se s ní vypořádat, anebo jestli by bylo mnohem lepší, aby nenastala. A kdybych si měla z těchto dvou variant vybrat, tak bych si rozhodně vybrala tu variantu, že ta změna nastala. Tak, takhle bych to asi zakončila. Byla jsem ráda za všechny dotazy a za sebe bych vám chtěla popřát klidný zbytek konce kalendářního roku. No a nezbývá mi snad nic jiného, i když je to dost asi strašné, vám popřát veselé Vánoce a šťastný nový rok. Naschledanou.